Stalo se vám, že máte málo místa na disku a nevíte proč a používáte Windows už třeba 2 roky nebo tak? Tak existuje složka, která nese název WinSXS, kde se uchovávají všechny ovladače a všechny aktuální verze Windows, jako aktualizace a tak. Ale někdy se může stát nějaká chyba, která se stala i na mém reálném počítači, tohle je virtuální počítač, a na mém reálném počítači se stala chyba, že ta složka se nedala jako normálně vyprázdnit, nebo protože vy, když tam něco smažete ručně, tak máte velkou šanci, že se vám Windows vůbec nerozjede. Takže používáme něco jako Disk Cleanup Manager, což je v češtině vyčištění disku. Ale mně se stalo třeba, že to vyčištění disku nic nevyčistilo. A takže tahle složka místo 8 GB, což by měla mít 8 až 12 GB, pak je to úplně v pohodě, tak moje složka měla 80 GB. A to pak si dokážete představit, že jakože už je docela dost gigabajtů navíc jako. Takže jednoduchou věc, co jsem udělal já a co když máte takhle nafouklou složku tu WinSXS, tak byste mohli udělat i vy, tak je, že si přeinstalujete Windows. A jak si jednoduše přeinstalovat Windows, tak jdete Start, nastavení, tady kliknete v nastavení, až se načte, tohle je virtuální počítač, načítá se trochu díl, kliknete na Windows Update, upřesnit možnosti a složka obnovení. Tam nebudete si to obnovovat do továrního systému, ale tady je opravit problémy se službou Windows Update, což jednoduše udělá, že vám to přeinstaluje Windows a nechá vám to automaticky všechny soubory. Kdyby se vás to ptalo, tak ještě zaškrtněte, že určitě chcete nechat soubory. Kliknete na to a tady ve Windows Update se vám začne vyhledá se aktualizace a začne se vám stahovat něco pod názvem oprava Windows nebo něco takového. Takže na to počkáte, než se vám stáhne a dáte nainstalovat a to se nainstaluje a po třeba hoďce máte zase plně funkční Windows s vlastně malou složkou Windows SXS a vytvoří se vám samozřejmě složka Windows Old, kterou pak následně smažete a máte všechno volné místo zpátky. Mějte se hezky a čau.